Do Gisaux pronikají zvuky kopyt. Jezdec, který má v mlze zahalenou tvář, mu říká: Šlemíku, honí mi rův. My napíšeme ten nejlepší příběh o výpravě Bretonců, která se stala. V hostinci se usadila ta postava a začala psát svůj příběh. Ztracený směr z péra čouhajícího autorovi Berzeliovi. A sorry za prodlevu, práce je moc a času málo. Matlák Studio uvádí Ztracený směr, kapitola 3, z péra Berzelia. Oproti předpokladům celý následující den probíhal velmi odpočinkově. Bylo to vlivem počasí, které se snažilo pomocí deště potopit tuto část světa. Kdo mohl, ten relaxoval, a nebo se alespoň bavil Paulovými vtipy. Víte, proč flustriti tolik prší? Protože déšť má svoji hrdost a nebude zalívat území Arab, řekl Šašek se smíchem, ke kterému se však nikdo nepřipojil. A nakonec začal hrát divadlo pomocí maňásků, kde rekonstruoval slavnou bitvu se Saury. Ale díky lenosti nahradil těžko vyrobitelnou figurku Saura figurkou panské chlouby. No vydá, a já se bál, že si se mnou povláním a vynikáš jen jako zabiják Chris Pleci. Rýpl si do klauna Tomas, což rozesmálo celé osazenstvo stanu. Hej, vy dva, jestli se chcete špičkovat, můžete jít před snan, ať trochu zmokrete a ubere to nudnosti vašim hlavám. Nemám náladu na sedlácké hádky, chci se bavit. Pronesl s klidem Žán a ukousl kus sauřího sušeného masa. V tu chvíli nastal klid. Šlechtici sledovali diskusi ve svém stanu, když tu náhle se rozpadl dřevěný stůl. Doháje. Moc se umlouvám, urzení pánové. Zdejší prokatí mravenci se hrou vše dřevěné. Pokusím se vymyslet, co s tím. Jinak neručím za to, že budeme schopni postavit opevněnou pozici. Také proto se nám rozpadl trebuše, tedy i ogři také mají svůj podíl na úspěchu jeho zpětné nesložitelnosti. Nicméně nevěřím, že by nám vydržel déle než týden, ale jak jsem řekl moji urození pánové, tak i učiním a zajistím dostatek zdravého dřeva. A vali, ty jsme provizorně vystužili kameny. Pověděl nešťastně Tomas. Inu, toto je vážná situace, kde nepomůže ostří naší zbraní, ale náš rozum. Jestli má někdo nápad, jak ochránit dřevo, pak ať promluví a dostane značnou odměnu. Sice se to nezdá, ale bez dřeva jsme v háji, jak pravil Tomas. Rozneste tuto zprávu po táboře. I prostý mozek tupého sedláka teď může pomoci. Pronesl zcela vážně Louis. Můj drahý urozený příteli, přece nechceš odměňovat sedláky, koho pak? Žebráky? Prostitutky? Ha. Dovolil bych se zasmál, ale jsme Bretonci a vím, že situace je komplikovaná. Co si o nás řeknou, až jednou dorazíme domů, jistě jim bude připadat, že nám přeskočilo. Pronesl naštvaně Žán, tedy do té doby, než se pod ním nerozpadla židle a zbytek sálu jen zadržoval smích při pohledu na šlechtice ležícího jak přejetá žába. Na to, zda se někdo směje, dohlíželi ostřížím zrakem Claude a Alfred. Když trpaslík pomohl vstát šlechtici, Žán se upravil a narovnal se. No, lidé, vidím, že situace je vážná, plně tedy podporuje návrh mého přítele Louise. Řekl uražený Žán. Pánové a prostí lidé, vrátil jsem se z průzkumu, jak jsem byl vámi z nejúroznějších lordů požádán. Na neštěstí nenesu dobré zprávy. Řekl vyčerpaným hlasem Pierre. V proslovu pokračoval poté, co mu byl nabídnut pohárek vína a on svlažil jazyk. Ten potok, za kterým je údajně skavení základna, je díky dešti tak rozlitý, že jej nelze překonat. Nicméně u břehu jsem zahlédl skavení těla, která byla utopena. Lze tedy očekávat, že naše informace jsou pravdivé. Než však budete moci zahájit výpravu proti krysákům, chce to pár dní posečkat, jestli vám moji nejdražší pánové mohu ovšem radit.
Dokončil svůj proslov Pierre a uklonil se. Jistě, že můžeš. Jsi na naší výpravě jako odborník. Možná to nevíš, ale máme značný problém s mravenci, co žerou dřevo. Jestli znáš recept, jak je zahnat, pak jej řekni a odměna tě nemine. Pronesl poněkud rozladěně Louis. Pierre jen nešťastně zakroutil hlavou na znamení, že nemá nejmenší tušení. V tu chvíli si ale Louis něčeho všiml. Klaunovi tmavé dřevěné hůlky u maňásků. Paule, co je ta hůlka a proč ji ten hmyz nežere? Můj pane, je to obyčejný smrk, potřený dechtem, co máme na namoření šípů. Hbitě odpověděl Paul na dotaz svého pána. Pole, jdi se podívat, kolik máme dechtu. Možná to vystačí a vyřeší to náš problém. Vydal Louis okamžitě rozkaz a venku začalo mimo deště i pěkně řmít a blesky se honily po obloze. Paul nešťastně sledoval počasí, ale rozkaz je rozkaz. Vyrazil tedy do proviantního stanu a řádně promokl. Strážný jej bez problému vpustil na kontrolu. Dobrdele, jsou toho jen dva pitomé sudy, to Louis ani Jean nepotěším. Ale když jsme na to přišli, dostanou pozemky, tedy doufám. Pronesl rozladěně Pau. Hej, čavičku, jsi blázen nebo co? S tímhle dostaneš těžkou chřipku, pojď sem. A vyrušil Paula hlas trpaslíka. Jakmile zjistil přítomnost jeho trpasličího kolegy ve stanu a viděl, jak Argorm pečuje o zbraně, přišel tedy k němu. Trpaslík mu podal placatku a Paul se napil. Chvilku kašlal. A mimořádně kvalitní trpasličí pálenka se rozlévá jeho tělem jako tekutý oheň a zahřívá jeho zmoklé tělo. Co tu študuješ dehet? Je tu třeba dost práce, aby vše nechytlo lišku. Dehet se ti neskazí. Řekl se smíchem Argrom. Nejsem tu kvůli leštění zbraní, ale z důvodu zjištění zásoby dechtu, jestli vystačí na potření všeho dřeva v táboře. Ty mravenci jej žerou a pak nám vše může spadnout na hlavy. Pronesl Paul neklidně z počasí, které se neustále zhoršovalo. Uklidni se, Roničko. Takové jako ty u nás v Karaku mlátíme přes slamu, dokud mají zuby. Tvoje vtipy nepřijdou vtipné nikomu z mojí rasy. Takže se mi ani teď nesnaž rozesmát. Trpaslík si s klidem potřel směsí sádla a vosku svojí zbraň jako ochranu před rzí. Pane trpaslíku, opravdu nevtipkuji, prostě to musím zjistit. A jestli vy máte nápady, jak zabránit rozpadu dřeva, můžeme získat i pozemky. Paul polorezignovaně se vydal ven ze stanu. Klauné, počkej, mám určitě někde v záznamech, co sebou tahám. Návod, jak tomu zabránit. Nicméně, napřed ho budu muset najít. Vzkaž to svému pánu. Děkuji. Pokynul klidně trpaslík a pokračoval v započatém díle. Paul oznámil během odpoledne zprávu. Bylo rozhodnuto, že nedostatek dechtu se pokusí řešit Pierre spolu s Alfredem a pár sedláky. Obecně panovalo povědomí, že pralesy Lustrie obsahují dechtová jezírka. Odpoledne bouře přišla a tak Pierre s druhem vyrazil na průzkum hlouběji do džungle. Skutečně se jim asi po 3 hodinách podařilo nalézt jezírka s dechtem, ale nebylo to jediné, co nalezli. Hned v sousedství jezírka stálo opevnění ještěrů. Tak jo, co teď? Budeme hledat dál nebo nahlásíme, co jsme našli? Zeptal se nervózně Alfred ze strachu, že je objeví některá ještěří hlídka. No, pokusíme se nenápadně vypadnout a ukázat náš nález našim urozeným pánům. Jinak můžeme po džungli bloudit pár dní a nenajít jediné jezírko. Máme velké štěstí. Pierre vyrazil poněkud jinou cestou zpět k táboru. Alfred byl v jeho patách. Tu a tam nechtěně Alfred šlápl na větev, která hlasitě dala vědět, že v lese někdo prochází. Sakra, Alfrede! Zkus alespoň 2 minuty nedat vědět, kde se nacházíme. Nerad bych dorazil do tábora s armádou ještěrů za zadkem. Šeptal rozhořčeně Pierre. Kurva, já se snažím, že jdeme krpálem plným bordou a hmyzu je tvá volba. Ty nás vedeš.
Řekl mírně přinasraně a poněkud více nahlas. V tu chvíli si Pierre všiml pohybu nalevo od nich. A sakra, připrav se na boj, máme společnost. Pohlédl Pierre na druha a sám tasil zbraň. Tak fajn, nakopem jim prdel brachu. Alfred se nachystal také k obraně, v tu samou chvíli, co mu za zády skočil Skink s kopím. Alfred zkušeně ukončil jeho život. Další Skink však kousl Alfreda do ramene a zmizel v zeleném moři rostlin. Sedláky, kteří je následovali bez větších problémů, pokosili zbraně saurů či jedovaté šipky Skinků. Alfred si držel krvácející se rameno. No tak, chlapé, dojdeme do tábora a ošetřím ti to. Nechci čekat, až dorazí ta prokletá ještěrka s kamarády. Pierre podepřel raněného druha a takto dorazili k táboru, kde je spozorovala hlídka. Claude, budeš velet místo mě sedlácké obraně. Pamatuj, čím více nás přežije, tím více vydržíme. A pozvedeme Bretony a moc paní. Claude jen přikývl a čišila z něj nejistota. Neboj se, človíčku. Máš ve své formaci trpaslíka. A i šlechta dnes bojuje pěšnu. Až ty ještěrky pomlátíme, tak je sežereme. Jen je škoda, že tu nemáme pivo. Rád bych zkusil saura na pivě s křenem. Dořekl Argrom a olízl se. Postupně se u valu soustředil každý, kdo byl schopen bojovat. No tak, ucelte formaci a to, že nemám oře, neznamená, že jsem chuďas a prosták jako vy. Ale znamená to, že vy máte tu čest, že váš bok kryje osobně urozený šlechtic. Řekl s noblesou v hlase Jean de Montagne. Domobrano, sešikujte se do obranné linie, za paní. Nachystěte svá kopí a pamatujte, rána do tlamy u těch velkých je jistota. Ty malé bodejte, jak jen chcete. Dávejte po boji vždy ránu jistoty a hlavně se nenechte zabít. Nechci pak vysvětlovat vašim mámám chlívku, že vás překousla velká ještěrka. Nachystat se na boj! A za Bretony! Pronesl Claude s nečekanou jistotou a věděl, že oči prostého lidu na něj hledí. Thomas byl vynešen na vyvýšené místo a dostal do ruky kuši. Naštěstí už na tom byl lépe a začal se zotavovat s poranění nohou. Horečku srazily obklady z chladné vody. Tak pojďte vy, hajzlové, mám tu pro vás těžké sousto a jestli mě jadou nějaký přerostlý sežer jak majenu, prořežu se ven svou dýkou. Tak pojďte, šipky už čekají, ha. Thomas sledoval netrpělivě hranici lesa, když v tu chvíli z ní vyrazilo několik skinků, kteří přiběhli k valu a hodili za něj oštěpy. Vystřelili z flusaček, aniž došlo k jejich ohrožení a stáhli se. Tento evidentně promyšlený, velmi promyšlený útok však nepřinesl žádný účinek. Safra lidi, tohle vypadá, že to nejsou jen hloupá zvířata se zuby, ale že jim i někdo velí. No jakmile se ukáže na bojišti jejich generál, bylo by vhodné jej zabít, jinak s námi bude konec. Pronesl zamyšleně trpaslík. Máš pravdu, trpaslíku. Vezmu si Jana a Pierra spolu s Paulem a zkusíme toho vůdce zabít. Snad to bude čestný boj, bez magie. Jakmile ukončili skinkové útok na rozptýlení obrany, vynořila se z lesa masa ještěřích válečníků. Naštěstí ne moc velkých. Jsem tu, můj pane. Alfred je ošetřen a bude bránit náš tábor spolu s námi, jakmile dorazí. Potřebujeme každého, když jsme se do té šlamastiky dostali. Řekl lehce zadýchaný Pierre. Rád ti vidím, snad se ten jejich vůdce objeví a ti můžeme poslat do toho místa, kam tihlej odcházejí po smrti. Pronesl Louis a vydal hned rozkaz. Jakmile se tu objeví Alfred, ať jde pomoci Claudovi a udrží co nejdéle prostý lid bojeschopný. Už jsme ztratili skoro půlku výpravy a teď tu bojujeme kvůli mravencům. Žáne, prosím tebe, jdi více do prostřed formace. Ať v případě, že hrdinsky padnu, je zde šlechtic, se umravní ty naše do toho hlavy. Louis řekl s klidem a zděšeně sledoval, jak ještěři prudce vyrazili proti valu a s nelidskou hbitostí jej přeskakují. Bojiště se rozdělilo na mnoho individuálních soubojů. Jean svedl několik minutových soubojů se saurem, který ztratil během přelézání valu svoji zbraň, ale o to více disponoval zuřivostí. Zej, strašlivá svůro!
a okus bretonskou ocel za paní jezera! Jean nakonec probodl sauří břicho, ale neodhadl následky svého činu. Mrtvola jej zavalila a jemu nezbývalo než doufat, že jej další útočníci budou ignorovat. Jedna pro tebe, natálou talabít. A jedna šipka pro tebe. O nabíjení se mu staral jeden námořník a tak na něj zbyla jen ostrostřelba. Claude se dostal do souboje s ještěrem, který měl kopí a štít. Svojí halapartnou těl do nohy a ten zařval bolestí a padl na zem. Jen Kyrys z kůže, vyvařené ve vosku, mu zachránil život. Kopí se po něm svezlo. Sláva Británii! Oddechl si Claude. Náhle na něj vyrazil další ještěr, ale ten se mu jen svezl do písku k nohám. Claude jen sledoval, co se děje, a pak si všiml, že na něj mával Thomas. A došlo mu, jaké má štěstí. Sláva Británii! Dáme naší krev a naše ubohé životy za naše pány! Pokud to pomůže povznést nejlepší místo k žití na celém světě. Řval Claude až do ochraptění, dokud si nebyl jist, že ho zaslechli i jeho urození páni. Během útoku byl odhozen švihem ocasu velkého ještěra do kmenu palmy, o který si téměř vyrazil dech. Padající kokos jej poté omráčil. Paul si oddechoval poté, co unikl jednomu obrovskému ještěru. Nechtěl s ním bojovat, proto se snažil skrýt ve křoví, u kterého bylo mraveniště, na které Saur šlápl a mravenci se do něj pustili. Ovšem to ještěrka úspěšně ignorovala a šla dál pro svoji lidskou kořist. Sakra, nechci být svašina, tohle není můj osud, co by si můj pár bez mých tipů počal, kurva! Posteskl si Paul skromně, když se naskytla možnost, utekl až téměř do vln, dále už prostě nemohl. Vlivem hladiny moře, ještěr se za ním hnal, ale náhle jej zastavil Sking. Paul nechápal, co se děje, jen ještěru poděkoval. Vy nemáte, jak utéci, že ne? Řekl klidně Sking. My máme lodě, řekl Paul. Musíme tohle šílenství zastavit a zničit pravé nepřítele, dokud nebudete moci odplout. Paul přikývl a naznačil Skinkovi, ať dojde blíž. Musíme spolu ukončit bitvu, ať pak mohou spolu naši vůdci jednat. Skink se na chvilku zamyslel, na chvíli jakoby zastavil a zamrazil v pohybu. Ty vylez na něj, ať ukážeme jednotu. Vylezu na něj, ať ukážeme jednotu. Paul k Saurovi, který ho předtím prohnal, postupoval velmi nedůvěřivě, poté co Skink přikývl. Nakonec na něj však vylezl. Mezitím však dál probíhal masakr u valu. Tak jo, asi na Karakusy nepřijdete, ještěrky! Zařval stekle trpaslík a se svojí sekerou se vrhl mezi skupinu Skinků, co čerstvě vylezla nahoru, na val a chtěla použít svoje flusačky k regulaci počtu bránících se Bretonců. Za lidi, za Bretony, za náš život a jeho nejlepší formu, vpřed! Zařval Louis, když zahájil protiútok na čerstvě dorazivší posily Saurů. Za naše urozené pány, kupředu! Pobídl Alfred dosud váhající bretonské námořníky a sedláky. Nikdo z nich nechtěl okusit jeho hněv, ač sám Alfred trpěl horečkou. Probodl tři skinky stojícímu v cestě k valu. Tam mu cestu zatarasil velký Saur, který pouhým řevem zlomil Alfredovu chuť bojovat. Bylo to umocněno horečkou, jeho žilách i vyčerpáním. Saur ani nezaváhal a už se chystal ukončit zbrojnošův život. Uprostřed finálního dupnutí se zarazil. V tu samou chvíli na Sauru dojel Paul se Skinkem. Konec boje! Klid zbraní! Na Skinkovu lámanou bretonštinu se zájmem pohlédlo celé bojiště a skutečně až na několik sedláků a Luise se zarazili všichni. Můj pane, klid a mír je po boji! Vše se vysvětlí, odložte meč, není teď čas boje, ale čas domluvy, zařval Paul, přičemž dojel na svém neobvyklém jezdeckém zvířeti se svým doprovodem k Luisovi. Co to má znamenat, šašku? Nepovedený vtip, spolčený se zrádnou snahou pomoci nepřátelům? Pronesl krajně nepřátelsky Louis.
Nikoli, můj pane, došlo k hloupému konfliktu, ke kterému nemuselo dojít, ale více vám řekne tahle mluvící ještěrka, řekl Paul a slezl ze saura. Následně se uklonil svému pánu. Děkuji ti, můj nejurozenější pane, děkuji, že jsi vyslechl moji radu. Jednal jsem bez tvého vědomí, ale měl jsem dobré srdce, aby nepadlo zbytečně mnoho našich mužů, řekl Paul rychle a vyděšeně. Dobrá tedy, nenechám tě zbičovat. A začneme jednat s těmito ještěry, o kterých jsem netušil, že mají rozum. Louis poklidně přišel ke Skinkovi. Odkud umíte náš jazyk? Zeptal se ještěra se zájmem. Od zajaců z prvního boje. Pronesl klidně Skink. Budete chtít za ně odškodné či tak? Bohužel nepřežili dostatečně dlouho, abychom je mohli propustit. Naštěstí jsme díky nim dost naučili. Například, že na většinu vašich nemocí zabírají naše léčiva. Louis, zaskočen odpovědí, se chvíli zamyslel. Nabízíte tedy léčiva k obchodu? Optal se a Skink klidně přikývl. Ještěr si byl vědom náročnosti místní džungle na cizince. A nebojte, smrt těch sedláků nic neznamená a není překážkou v našem jednání. Pronesl Louis, zatímco na bitevním poli byl vyproštěn Jean spod těla padlého saura. Mrtví ještěři byli odnášeni. Jakožto vůdce výpravy si uvědomuji, že došlo k velkému obilu na naší straně. A tímto se nejpokorněji omlouvám vašemu šlechtici. Vaše padlé čestně pohřbíme a pokusíme se ještě vyjít vašemu vládci vstříc. Pronesl Louis se vznešeným přízvukem, odkazujícím na to, že je v Bretonii velice váženým pánem. Skink vzhledem k povaze svého druhu to do jisté míry ignoroval. Musíme se zaměřit na společného nepřítele, na skavenské krysy, které neustále obtěžují naše pozice v džungli. A dle toho, co řekli vaši mrtví, znáte je i z domoviny a panuje mezi vámi a jimi válka. Řekl Skink a čekal na reakci od člověka. Skutečně s nimi bojujeme, ale za zabití skavena není moc slávy. Jsou slabí, ale podlí. Rádi vám s nimi pomůžeme, pokud nám za to poskytnete potřebné zbroje a snad časem i půdu. Ničí naše země, zabíjí sedláky a žerou zásoby. Pokud jejich krev obarví místní půdu, milé rád poskytnu svoje vojáky a podporu v tažení proti těm krysákům. Pronesl vznešeně Louis. Prachu urozený, není vhodné rytíři spolupracovat se zvířaty, která mluví. Umíš si představit, jak nás přijme celé rytířstvo doma? Navíc skaveni nejsou kvalitní nepřítel hodní rytíře. Chtělo by to někoho urostlého a silného. Zabití ještěři nám dají slávu, ale krysy nám dají posměch, pokud naši noví šupinatí známí jsou schopni poskytnout kvalitního nepřítele, nejsem proti spolupráci s nimi. Jean si upravil zakrvácený úbor a zbroj. Skink nechápal, co je to vhodný soupeř a specifika mysli urozeného rytíře. Můžeme vám dát tuto půdu na pobřeží, než budete schopni se dostat domů. Také dostanete léky pro svoje pokousané. Za to ale chceme, ať nám řeknete obojí s chaosem ve vaší zemi. Skink sledoval reakci šlechticů a oba přikývli. Sláva, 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 je po boji a bude lépe a navíc jsem jel na draku. Lepší den si rolničkář nemohl přát. Zaradoval se Paul. No, když jsme u toho ježdění na zvířatech, chováte koně? Pronesl směrem ke Skinkovi Louis. Chvilku trvalo, než vysvětlil, co to vlastně kůň je, ale odpověď byla negativní. Ale můžeme vás naučit jezdit na našich saurech. Že bysme s vašimi jezdci udělali smíšenou jízdní jednotku, tedy proti našim nepřátelům, kteří ohrožují i vás. Řekl Skink a Jean se podíval přísně na Paula. Roničkáři, jestli se tohle v Bretonii někdo dozví, budeš vyhnán do Sylvánie, to si pamatuj! Bylo to řečeno vážným tónem, proto nikdo nepochyboval o pravdivosti Jeanova tvrzení. Jakmile to šlo, nastal úklid bojiště a ošetřování zraněných na obou stranách. Když se vše uklidnilo, nastala oprava valu a jednání mezi Skinkem a šlechtici o detailech této nečekané aliance. Jean pak měl několikahodinový proslov o tom, kdy a kde, jak každý jeho předek bojoval proti kultistům, bestiím či splozencům chaosu. A že když se někde objeví vesnice,
uctívající chaos, spálí jí na popel.